Smrt, smrt, smrt. Kraken, jestli se přede mnou objevíš, uvidím tě. A jestli tě uvidím, budu vědět, že jsi to ty. Sladké krakene, pojď přede mě, teď. Co je zatracený kraken? Hej, tohle místo je hodně potiché. Můžu mluvit? Já jenom myslela jsem. Můžu si krakena pohladit? Někteří hledí pejsky, někteří kotíčky, já chci krakena. Slyšela jsem, že ho můžeš nalákat rybou. Rybou říkáš? Jo, rybu, kterou jsem znala, je pohřbená. Hej, záhadnej. Vezeš mě k Benjaminovi? Víš, k tomu modrookýmu, hunětý lišce, která je skvělým umělcem a ukradl mi moje štěstí? Vypadá, že chceš o tom mluvit. A proč sbíráš mince? Tak platíš svůj nájem a jídlo, že? Miss Fortune, prostě ho nech na pokoji. Ne, chce to slyšet. Rád jíš sushi? Vím o sushi, protože mám kamaráda ducha z Japonska. Mluvíš japonsky? Potřebuji nějaký překlad. Víš, co tohle znamená? Kirivado. To jí neřeknu. Takže nevíš? Nevíš? Víš? Nikdy jsem nebyl takhle pozdě sama venku. Jdeš sám ven? Každý den? Takhle pozdě? Sním svojí čokoládou, protože jsem hladová. Přestaň mluvit! Proč bych měla přestat mluvit? Nikde jiný nemluví. Kam jdeš, záhadnej? Oh no, může plavat? Halo? To se stane, když balé dámy se ptají příliš mnoho otázek. Lidi se pak chtějí utopit. Přestaň. Jsem si jistá, že bude v pohodě. Hele, dojeli jsme. Zahodil tu hůl z šípku. Ach jo. Ano. Oh. Hračky? To je He-Man tamhle, ne? Tamhle je He-Man. By the power of... Jak to bylo, sakra? I have the power. Podívej se na tohle. To je hřbitov hraček. Ti povídám. Cokoliv říkáš, Miss Fortune. Hele, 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 to je Baxi, ne? Není to Baxi? Kolik je hodin? Už je skutečně tma. Pane hlas, jste tady? Haló? Je tu něco špatně. Něco velmi špatně. Co je špatně, pane hlas? Co ti myslíte? Přichází to. Schovej se, schovej se. Nevím, co si hrajete, ale jestli se mi snažíte vyděsit, tak zavřu oči. Ty, je to jsou stromy, asi to vzadu, to ty koule. Asi jo. Hiro. Monka S. Tenhle svět jsme už viděli? Myslíš v problikávání? Jak to probliklo? No, kejsko. To byl trošku jinší svět, ne? Nebo mi připadalo víc jako pekelnější, tohle takový jako mrtvej svět, tam to bylo víc takový pekelnější. Uvidíme. Nemehlo. Sakra. Zasekla se mi nožička. To je ono. To je ta příšera, pane hlas. Vidíš jí? Vidíš jí? Nevím, co mám mačkat, ale mačkám to. Monka S! Nech mě na pokoji. Přes čím to utíkáš? Je to ta liška? Jsem si jistý, že to byla ta liška. Ne, je to příšera. Znovu jsem ji viděla. Nevíš, o čem to mluvíš. Ano, vím. Viděla jsem.
nemehlo. Nedělej žádné náhlé pohyby. Upside down. Budeme hrát mrtvolu, anebo vstaneme? A, D. Výborně, tak je to 2-2. Apophis to rozsekl zatím. Ještě někdo? Ještě někdo bude hlasovat? Staneme. Co? Staneme? Takže je to 2-4. Jenda taky myslí, že staneme? Tak staneme. Tvé tlapky. Tak měkké. Nedotýkej se jí svými špinavými tlapkami, ty bestie. Nech toho, děsíš ho. Ty vykulilý oči. Neutíkej, Benjamine. Já mám si utíkat za ním. Prosím, Miss Fortune, zastav se a poslouchej mě. Je něco, co ti musím říct. Jestli budeš dál běžet, hrozně se zraníš a to nechci. Jsi příliš důležitá, ale chci najít Benjamina. Byla mě milý. Věř mi, je nebezpečný. Přestaň běhat, prosím. Zastavíme a budeme poslouchat pana Hlase. A nebo budeme dál utíkat za Benjaminem. Utíkat. Ok, tak je to jasný. Pana Hlase už poslouchat nebudeme. Past. Shit. Těsně vedle. Co to je? Skutečně. Nepamatuješ si, jsem říkal, abys přestala, nebo se zraníš. Vím, že bych mohl být víc specifický. Je tam medvědí past před tebou. Mohla dostat. Ach jo. Kdo tady nechal medvědí pas? Neviděl jsem žádný medvědy. A nechci ukazovat žádný prstem na nikoho, ale byla to zjevně ta liška. A taky nemám rád tu lišku. Mám něco, čemu se říká foxofobie, liškofobie. Přísahám. Nyní se pojďme soustředit na věčné štěstí. Dobře. Liškofobie. Přemýšlím nad Babsim. Ukazoval jsem ti Babsiho, medvídka, a jeho tajnou skrýš. Byl by smutný, kdyby o tomhle viděl. Tyhle medvědí pasti, protože medvídek žije ve světě fantazie, kde nejsou medvědí pasti. A pokud by šel do lesu a viděl to, a neviděl by, že by umřel. A Babsi by byl zabit. Babsi died. Co, o čem to mluvíš? O Babsi, neposlouchal jsi? Pojďme dál, Miss Fortune. Bohem Babsi, uvězdili medvídku v medvědí pasti. Když už si ho našel, tak za ním, ano. Tak, co bude tady napsáno zase? Pojďme se podívat, co tenhle říká. Je to zaseknutý, sakra. Hele, achievement, runestones. The elimination of Prime will dissolve the filth of the beyond. Osvícení Prime. Počkej, ještě jednou. Osvícení Prime will dissolve the filth of the beyond. Jakoby rozpustí tu špínu záhrobí. Prime Eve, to je jako... Voda to vyslovuje jako Prime Eve, jako první, jako Eva, jo? Jako Prime Eve, jako... A tohle tady nic není. A to je velký P, takže to je nějaký název něčeho. Okej. Okay. Ještě jednou. The elimination of Prime Eve. Prime will dissolve the filth of the beyond. Takže musíme něco osvítit asi. Okay, zajímavé. A je to zaseknutý, takže to už nedostaneme ven. Nemyslí se Eve jako večer? To je možný. Ale zase, proč je to Pčko
velký. Osvícení večera, to je jako, že přichází ráno, že jo, tak smije tu špínu toho záhrobí. Je to možný. Strašák. The games you enjoy. Našli jsme panenku číslo 6. Hry, které si užíváš, můžeš je mít všechny. Co to děláš? Nic. Okay. Takže, Miss Fortune, mám několik otázek pro tebe. Jsi připravena? Ano, jsem připravena. Skvěle. Buď upřímná a přemýšlej nad tím, než odpovíš. Věříš na magii? Mám odpovídat jako Miss Fortune nebo já? Protože jestli budu odpovídat jako já, tak to bude jiná odpověď, než by odpověděla ona. A podle mě ona věří asi jako na magii. Takže asi odpovíme jako spíš ona. Ano, já věřím. Když maminka a tatínek křičí, jdu se schovat do svého úkrytu. A můj úkryt... A v mém úkrytu nikdy nepijí a nekřičí. To si myslím, že je magické. Ano, to je moje sladké dítě. Dál, druhá otázka. Věříš mi? Čete, věříme mu. Co je na to? Věříme mu. Já myslím, že ona by mu možná věřila. Ještě ne? Já myslím, že ještě není. Co? Ale čet chce, že ne. Tak ne, no. Ne, jsi jenom hlas v mé hlavě. Maminka si sama po sobě taky mluví. Říká, že to jsou její vnitřní démoni a že ten džus je drží pryč. To je milý to. Jsi můj vnitřní démon? Já? Démon? Ne. Ne, nemůžeš být démon. Ne, s tím. Srandovním hlasem. Třetí otázka. Bojíš se smrti? Dobrá sní. Bojíme se smrti? Mně přijde spíš, že většina se bojí umírání než smrti. Zkus mačnout AD dohromady. Nejde. Nejde. Ona určitě ne. Asi. Asi si myslím, že ne. Ne, nejsem. Nebojím se smrti. Vůbec se nebojím smrti. Protože všichni mrtví lidi, které znám, se nikdy nevrátili. Takže to musí být docela hustý tam být. Nebo být mrtvá. A to asi zjistíš. Až zemřeš. Vypadá to, že bude bouřka. No, doufám, že nebude moc pršet. Nemám ráda, když mám mokré nožičky. Jsem malá dáma, víš? Podívej se. Myslím, že jsme tady. Benjamin! Pojď v klidu. Budu se tady rozlížit za tím, co ty půjdeš dovnitř a budeš hledat nápovědy. Jsem si jistý, že liška schovala věčné štěstí uvnitř. Ok, a jakmile ji uvidíme, tak pobežíme pryč. Vypadá to, že Benjamin je dobrý v sekání dříví. Musí být tak svalnatý. Obštípání dříví. Buď statečná, Miss Fortune. To jak to tam bude vypadat? Dobře, pohlídnu se. Možná najdu své věčné štěstí, jestli má Benjamin. Požádám ho, aby se se mnou podělil o tu cenu a všechno bude v pohodě. Je tohle Benjamina? Má docela ústej styl. Líbí se mi to.
to lze. Video přehrávač. Fence. Co tam bude? Nějaký video zase? In Woods. V lesích. Let's see. Pojďme se podívat. Benjamin's on TV? Benjamin je v televizi. Is that the monster? Je to ta příšera? Damn it. Sakra. Zničil jsem Benjaminu kazetu. Maybe I can fix it. Možná to opravím. Happiness to the video player. Štěstí video přehrávači. Tak to už asi nesložíme jako tu vázu. What a cozy couch. Pohodlný kauč. Is that Benjamin's Je to Benjaminův deník? Přečteme si Benjaminův deník, anebo budeme respektovat jeho soukromí? Asi sláma na zemi. Respektovat. Přečíst. Co? Přečíst. Dva pro přečíst, tři pro přečíst, tři dva, čtyři dva. Jako holka musí respektovat soukromí. Když má svůj deník a taky říkala, že si ho nikdo nesmí číst, ale vás je víc pro přečíst, takže přečíst. Jenom trošku nahlídnu. Benjamin Johannelius Red Fox. By Benjamin? Benjamina Johannelia Red Foxe. Věděl jsem, že se jmenuje Benjamin. On se fakt jmenuje Benjamin. Okay. By Benjamin Johannelius Red Fox. I knew his name was Benjamin. Já to budu asi číst možná předtím, protože mi to... To... Jak ona to jde. A nebo to přečtu zároveň, to je. So Benjamin's not from Open Takže Benjamin Fields? Není z Open Fields? I bet he has an accent. Myslím, že má akcent. So Benjamin's aha, ona to nečte, ano, dobrý, ano, tak. On tam píše, že musím udělat nebezpečnou misi. Mise musí být udělána. Is what I train to make. To je to, na co jsem trénoval. Jsem nervózní, ale v pohodě. Studoval jsem a mám větší sebevědomí. Cestoval jsem ze Senersede do Pandora, když padla mlha. Zabalil jsem si věci a jídlo. Bez toho, aniž bych viděl, jak dlouho zůstanu. Pronajal jsem chatu, dokud nebude práce dokončena. Můj úkol je důležitý. Šéf mi řekl, že je ve městě mnoho obětí. Potřebuji odvahu. Oh, shit. Mně si darlo, ne? Čau, čau. Po dlouhé procházce v mlze jsem dorazil do města, které se jmenuje Open Fields. Malé město má dobrý les. Chata velmi hezká, má televizi, kuchyni. Spím na gauči. Vyzdobil jsem si chatu. Rybí kuličky voní srandovně. Snědl jsem v lese houby. Cítím se jako svěží po spánku. Snažil jsem se najít parazita, nenašel jsem ho. Den první byl fail. Parazit říkáš? Mnoho obětí zmizelo. In Parasite Game, jakože v nějaký asi jako hře na parazita, nebo v parazití hře. Nemůžu pomoci, cítím se smutný. Posílám šéfovi zprávu, některé oběti nedorazily do SNRCD. Vidím parazita, vyděsí mě. A taky už jsem nejedl víc
víc hub. Bolí mě břicho a jsem nafouknutý. Není to dobré. Už nejest tyhle houby. Moment, není hlas ten parazit? Je to možný, no. Šéf to asi nebude, protože šéf ho poslal. Kde je šéf, že? A je parazita příšera, kterou jsme viděli. Houby jsou skutečně nebezpečné. Necítím se dobře. Nebezpečné houby. Musím zůstat doma. Štípat dříví a dělat si čaj a kořenou polívku. No, kořenou polívku. Dobrá chuť. Dělám panenky za oběti a obrázky. Jestliže je ona uvidí, dobře. Parazit rozpoznám. Morgokot P01012222. Rád si hraje. Mám příručku pro jednotlivý jako ty kroky. Odvahu zítra. Nyní musím odpočívat, dokud nebude břicho v pořádku. Poor Benji. Chudák Benji. Už mě nebolí břicho. Jenom prdím. Šel jsem pomoct obětem ve městě. Morgo ví, že jsem tady. Morgo zkoušel starý trik hodněkrát, ale udělal chybu. Jedna oběť slyší. Slyší jeho hlas uvnitř své hlavy. Dom, dom, dom. Morgo zkouší starý trik. Mnohokrát zkoušel starý trik, ale udělal chybu. Jedna oběť slyší jeho hlas uvnitř své hlavy. Uvnitř její hlavy, mluví o ní, že asi. Kód oběti Miss Fortune. Je to hezký kód. Morgo jí nesmí mít, říká šéf. Musí být zachráněna. Ale já pokračuji v těchto krocích. Viděl jsem, jak Morgo na sebe vzal podobu. Děsivé. Pan hlas je Morgo. Šéf mi poslal zprávu. Pozoruji dům oběti a spí před domem. Schovej se v odpacích. Nepovedlo se mi najít parazita. Dnes nepřišel. Velké problémy. Miss Fortune mě viděla. Divné. Počkej, tady jsem... Missing? A voice? Hlas? It's a monster. Je to ta příšera. Okay, teď. Big trouble? Velký Miss problém? Fortune? Miss Fortune? But that's a to jsem já. I bet he's in love with me. Sadím si, že mě miluje. Jak to, že mě vidí? Má velké oči. Utekl jsem. Cítil jsem teplo v břiše. Možná mě znovu lechtají ty houby. Nebolo vede nějaký v té popelnici. Senr CD. Viděl jsem Morga, jak zkoušel svůj starý trik. Oběti si to neuvědomili. Všechno se děje znovu. Musím mít odvahu a zastavit parazita tentokrát. Mnoho obětí jsem poslal do Senr CD. Získal jsem level 2 protektor. Mám sebevědomí. Oh! Nyní mám hůl Prime Eve Illumination. To musíme použít. Počkej, dej. Všechno znovu? Koukni na Benjiho klacek. Ale tu hůl jeho. Vy tam nemá klacek.
Zkusil jsem Prime Eve Illumination Hall v lesích. Zábava. Cítím odvahu. Trénuji, abych pomohl Miss Fortune. Koukám, že hodně mluví. Myslím si, že je srandovní a je silná. Morgo je zmaten kouzly, nebo je tím okouzlením Miss Fortune. I did video picking wood and parasite came. Udělal jsem nějaký video jako sbírání dřeva nebo co a přišel parazit, ale mám odvahu. Jsem vystrašený jenom trošku. Vím, jak mluvit. Miluje mě. A jestli tohle vidí i pan Hlas, tak je asi vše v pr... Ale pan Hlas je venku a kouká a hlídá, jestli nejde Liška. Poslal jsem zprávu šéfovi, že to budu dělat dneska. Všechny kroky jsem následoval. Připravil jsem si snídaňový čaj. Srandovní pocit s čajem. Bylinky z lesa jsou srand. Ach jo. Cítím se sebevědomí a mám odvahu dnes. Jsem připraven. Level 2. Protektor. Benji má šéfa, má práci a pak si ho můžu vzít. Takže si ho můžu vzít. To je všechno. OK. A to jsem udělal, že? The meaning of life, smysl života. Když nenávist chce být milována. Srandovní historky nudného muže, nudného člověka. Světlá stránka. Jako když jsi spirit animal. Komunikace, klíč k spolupráci. Jak být šedý. Smrt po životě. Okay. It looks like Benjamin likes to edit. Vypadá to, že se Benjamin like rád učí. To mám ráda na liškách. We'll be right back.